Když jsem po 20 letech činnosti věnované vzdělávání mládeže odešel na odpočinek a přátelé mě žádali, abych napsal něco o řečnickém umění, dlouho jsem se zdráhal. Dobře jsem totiž věděl, že přeslavní řečtí a římští spisovatelé zanechali potomkům mnoha velmi pečlivě napsaná díla na tento námět. Ale právě tento důvod, o němž jsem se domníval, že bude dostatečnou omluvou mého odmítání, přátelé jen více podněcoval. Je prý nesnadné vybrat si mezi různými, často dokonce protichůdnými názory dřívějších autorů. I když nepůjde o věci nové, bude prý mít cenu i posouzení názorů starších. Podlehl jsem tedy spíše ostichu odmítnout, než jistotě, že splním to, oč jsem byl žádán. Nalezl bys mnoho lidí, kteří rychle myslí a snadno se učí. Vždyť to patří k přednosti člověka. Tak jako ptáci k letu, koně k běhu, šelmy ke krutosti se rodí, tak nám je vlastní duševní činnost a důvtip. Připouštím, že jeden na druhého vyniká nadáním, ale to má větší nebo menší váhu. Nenajde se však člověk, který by svým úsilím nedosáhl zcela ničeho. Především, ať není chybná řeč ženy, která vychovává malé dítě. Chryzipos si psal, aby to byly pokud možno moudré ženy. V každém případě to však mají být ty nejlepší ženy, jak to jen poměry dovolují. Je nepochybné, že především má být brán zřetel k jejich bravům, avšak ať také správně mluví. Je nejprve chlapec uslyší, jejich slova se bude pokoušet napodobovat a svou přirozeností nejvíce lpíme na tom, čemu jsme se naučili v nejutlejším věku. Stejně tak nová nádoba si zachovává příchuť, kterou nejdříve nasákla, a nemůže se vyprat barva, kterou nejdříve byla napuštěna bílá vlna. A čím jsou věci horší, tím pevněji ulpívají. Neboť dobro se snáze mění vezlo, zlo. Kdy se ale podaří necnost změnit vecnost, Nechť se tedy dítě ani v nejútlejším věku neučí řeči, které by se muselo odnaučovat. Přál bych si, aby rodiče byli co nejvzdělanější. Nemluvím však jen o otcích. Vždyť víme, že k výmluvnosti Grakchů značně přispěla matka Kornélie, jejíž velmi učená řeč se i u potomků zachovala v dopisech. Ale ani ti, kteří sami neměli možnost se vzdělávat, ať nemají menší péči o učení dětí. O učitelích platí navíc ještě to, aby byli dokonale vzdělaní, a tomu má být věnována péče především, nebo aby si byli vědomi, že vzdělaní nejsou. Nic není horšího než ti lidé, kteří pokročili jen málo za první písmenka, klamně se však domýšlejí, že si osvojili moudrost. Neboť nechtějí se zřeknout úlohy učitele a jakoby z jakéhosi mocenského práva, jimž se zpravidla tento druh lidí nadýmá, panovačně a zuzivě vyučují své pošetilosti. bude se někomu zdát, že vyžadují příliš mnoho, nechť uváží, že jde o výchovu řečníka, což je věc obtížná. Proto je třeba uvést nejlepší pokyny jestliže by je někdo zhoršil, neuškodí metodě, ale člověku. Někteří se nedomnívají, že by se už chlapci mladší sedmi let měli učit, neboť teprve onen věk prý může chápat vyučování a snést námahu. Proč by však nebyl pro vědy vhodný věk, který je už vhodný pro výchovu mravu? co lepšího by mohli dělat děti, když už dovedou mluvit. A proč bychom měli tento zisk, byť sebemenší, odkládat až do sedmi let? Neboť ať je toho jakkoliv málo, co věk dříve přinesl, přece jen i něčemu důležitějšímu se naučí chlapec v tom roce, v němž se naučil i věcem méně důležitým čas, který se v dětství získá, přijde k dobru věku jinožskému. Totež je třeba říci i o následujících letech, aby se totiž nezačalo pozdě učit tomu, čemu se má naučit každý. Nestrácejme tedy čas hned na začátku. A to tím spíše ne, že počátky vědění jsou jen záležitostí paměti, kterou nejen mají malé děti, ale která je v té době nejpevnější. Nejsem však tak neznalý zvláštností dětského věku, abych se domníval, že i hned v nejútlejším věku se má s dětmi přísně jednat a že se má vyžadovat opravdová práce. Zpočátku je třeba mít se na pozoru před tím, aby ten, kdo ještě nemůže studium milovat, Neměl je v nenávisti a z hořkosti, kterou jednou pocítil, neobával se dalšího studia, až mládí uplyne. Buď to jen pouhá hra. Chlapec má být dotazován a chválen. Má mít radost, že něco ví. Ať soutěží a ať se často domnívá, že zvítězil. Je třeba ho podněcovat i odměnami. Které má jeho věk rád. Ale chlapec nám již pomalu začíná vyrůstat, opouštět matčin klín a vážně se učit. Na tomto místě je velmi důležité pojednat o otázce, zda je užitečnější, aby konal studia doma, mezi soukromými zdmi, či zda má být předán hojně navštěvované škole a, abych tak řekl, Veřejným učitelům. To schvalovali jak ti mužové, kteří uspořádali mravy v nejslavnějších obcích, tak i nejlepší spisovatelé. Nelze však zakrývat, že mnozí proti tomuto téměř obecnému mínění mají svůj vlastní názor. Uvádějí zejména dva důvody. Jeden je ten, že prý se lépe prospěje mravům, jestliže je chlapec vzdalován styku s množstvím lidí toho věku, který je nejnáchylnější k pokleskům. Druhý důvod je ten, že prý učitel, ať je to kdokoliv, může svůj čas lépe věnovat jednomu, než musí jej dělit mezi více žáků. První důvod je opravdu vážný. Kdyby bylo zřejmé, že školy prospívají studiu, mravům však škodí, zdálo by se mi být důležitější, aby chlapec čestně žil, než nejlépe se vzdělal. Podle mého názoru to však spolu těsně souvisí. Domnívám se, že řečníkem může být jen muž dobrý. Není-li tomu tak, nechci raději žádného. Vyložím svůj názor. Především si musí budoucí řečník, který bude žít ve stálem styku s lidmi a uprostřed veřejného života, zvykat již od útlého mládí nebát se lidí a nevést život osamělý a jakoby ve stínu. Mysl je třeba stále podněcovat a povzbuzovat, neboť vedeli život skrytý buď ochabuje a vadne jako ve stínu, nebo naopak se nesmírně vypíná planou domýšlivostí. Kde se dítě naučí tomu smyslu, kterému říkáme pospolitost, bude-li se odlučovat od společnosti, když se od přírody združují nejen lidé, ale i němá zvířata? K tomu připočtí, že se doma může naučit jen tomu, co se jemu ukládá, ve škole však i tomu, co se vykládá druhým. Denně uslyší mnoho věcí chválit, mnoho vytýkat. Prospěje mu, bude-li kárána lenost druhého, chválena druhého píle. Pochvala podnítí soutěživost. Bude považovat za hambu, dát se předstihnout sobě rovným, za krásné předstihnout starší. A to vše ducha podněcuje. Učitel ať se především chová k žákům jako otec nebo matka. Ať má na vědomí, že nastupuje na místo těch, kdož mu svěřují své děti. Sám nechť chyby nemá a ani je netrpí. Jeho vážnost nemá být smutná, vlídnost nevázaná, aby z toho nevznikla ani nenávist ani pohrdání. Ať co nejvíce mluví o cti a o dobru, neboť čím častěji bude napomínat, tím méně bude kárat. Nechť co nejméně propadá hněvu, ale nezakrývá to, co je třeba napravit. Budiš prostý v řeči, trpělivý v práci, spíše vytrvalý než přepjatý. Rád, ať odpovídá těm, kdož se táží. Těch, kdož se netáží, nechť se dotazuje sám. Při pochvale mluví žáku, ať není ani skoupý, ani nemírný, protože z jednoho se rodí nechuť k práci, z druhého bezstarostnost. Při vytýkání toho, co je třeba napravit, ať není příkrý ani urážlivý, neboť to odhání mnohé od zamýšleného studia, protože mnozí tak kárají, jako by nenáviděli. Každý den, ať sám řekne něco, co by si posluchači odnesli sebou, i když četba poskytuje dostatečně příkladů k napodobení, přece jen ono, jak se říká, živé slovo Plně živí, a to zejména slovo učitele, kterého žáci správně vychovaní milují a ctí. A stěží lze slovy vystihnout, oč raději napodobujeme ty, které zbožňujeme. Žáky k tomu jedinému vyzývám, aby své učitele milovali neméně než své studium a považovali je za rodiče nejen svého těla, ale i své duše. Tato zbožná úcta velmi prospěje studiu. Tak budou totiž i raději poslouchat, i slovům věřit a dychtit být učitelům podobní. Do schromáždění žáků pak budou chodit vesele a radostně, nebudou se hněvat, budou-li pokáráni, z pochvaly se budou radovat, studiem si vyslouží oblibu. Vždyť jako je povinností učitelů je učit, tak povinností žáků je chtít se učit. Jedno bez druhého samo o sobě nestačí. A tak jako člověk má svůj počátek v obou rodičích a nadarmo byste zasévali semena, kdyby je příznivě nepřijala předem skypřená půda, tak výmluvnost může prospívat jen ve svorné součinnosti toho, kdo předává a toho, kdo přijímá.